sebou jdeme prostě, že? Čau, Milan! Ano! Jo, jo, já si dám. Každá. O, no tak počkej, já jsem si tam zapomněl něco na lavičky. Jo, jo, jasný. Já si koci proto. No, kámo! Čujte, co bych urobil. Utekaj, skáč, skáč! Počkej, on je tež démon, ty pičo. On je tam zadava. Prosím. Kde to co je? Máš je zutíš. Já zutíš. Hej já. Pojď mi klapučí. Daj mu. On po nás. To vybuchne. Počkej. To vybuchne. To vybuchne. Bude to možný. To vybuchne. Bude muset zjat skytost. Výkla skytosku. Nám jde. Zombici versus Lude, zombici versus Lude. Pojď rychle tam. Za tu Škodu. Pod za tu Škodu. Počkej, počkej. Minou, ľudia. Jo, tam jsou. Dúfam, že nás nevidia. Hlavně pozoruj aj tam zľava, zprava, jo. Здравствуйте. Yeah!
bude uteč. What the hell? No, takže Jude, prosím, nezlutuj, zlutuj se, no. Fakt, fakt. Pomoc. Zachraňte někdo můj mobil. Zachraňte někdo můj mobil. Ah!